Násobení číslem 5, strana 8, cvičení 3. Přečteme si zadání. Doplňte tabulku. Tabulku doplňujte postupně podle barev a pokynů vyučujícího. No, to dá rozum, takováhle tabulka to počítat najednou. No, je, je, tak to byste se skoro zbláznili z toho. Tak, já si pro dnešek vyberu bílá políčka a budu to počítat, zkusím to pořádcích. Čili krát 0 a budu tam dosazovat za n. 0 krát 0 rovná se 0, 4 krát 0 rovná se také 0, 8 krát 0 rovná se 0. Tak v druhém řádku n krát 1 dosazují za n. 3 krát 1 rovná se 3, 7 krát 1 rovná se 7. n krát 2 dosazují za n. 2 krát 2 rovná se 4, 6 krát 2 rovná se 12, 10 krát 2 rovná se 20. N krát 3, čili násobilka 3, dosazují za N. N jednou krát 3, 3, 5 krát 3, tak ano, 15. A ještě tu máme 9 krát 3, to je těžké, 27. Není to těžké. Tak, n krát 4 dosazují za n. 0 krát 4 rovná se 0, 4 krát 4 rovná se 16, 8 krát 4 rovná se 32. A poslední řádek, n krát 5 dosazují za n, 3 krát 5. 15. A 7 krát 5. 35. Tak nyní jsem to počítal pořádcích, komu to bude více vyhovovat, počítat sloupečky po sloupečcích. Tak k tomu to bude vyhovovat takhle. Takže dneska to byla bílá políčka, no a třeba zítra žlutá, no a třeba to necháte být a někdy o prázdninách si doděláte celou tabulku nebo jinou barvu.